chybu, ne? To je Pavlovo. Sára je tu. Sára, to je všude. Jsem nejvíc, to mě bydlí, Sáro. Ty se nedá svítit. Záchod, ale jak se jako... Asi budem chodit pod mě. Jako já tam nevidím vůbec nic. Je to sprcha. To sprcha je, to je hezký. To je možná žlík. Jo. Tady fakt se nikdy nedá svítit. Aha. Haha. Jasně. To je dlouhý. Hezky to osvící. Můžu vám tady nechat ty klíče? Jo, flákni mi to tam. Ne, máme ho ještě tam na zastavku.
its skirts spun round and round, fire in her stare. In the woods without a sound, no one cared. Through the darkened field entranced, music made her poor heart dance, thinking of a lost romance long ago. Feeling lonely, feeling sad, she cried in the moonlight, dreaming by a world gone mad. She took flight. Feel no sorrow, feel no pain, feel no hurt, there's nothing gained, only love will then remain. She would stay. Shadow of the through the darkened fields entranced, music made her poor heart dance, thinking of a lost romance long ago. Somewhere just beyond the mist, spirits were seen flying as the lightning led her way through the dark. In the shadow of the moon, she danced in the starlight, whispering a haunting tune to the night. Shadow of the moon, shadow of the moon, shadow of the moon, shadow Myslí na chudinu té dobře, vteřině třikrát. Ne, a ty nemáš velkou možná paní. Taky žebrota. Mi to patří na děteka. Ne, máš dobrý srdce, nebo neprodávaj, to se chytrá hodí. Ona není hodí, nevidím. Já dětím to na mě čumí. Řekněte mu něco, ještě mě urane, co já tady potám. Myslím to dosti, ne?
pane, to ono je, moc rozpětila. Já bych chtěl tebe ty. Cože, ne? Máme! Schaďte rovniště, jsme všichni. Přišel čas uzavřít kruh. 2 metry vysoký zvířek Lasmo nemá strach, neznal si to ani. To je třetí váleční. Přichází sem a zelený opus. Přivítejte tady tu vesty v lidské podobě i Anska Jablonického z Vroclavy. A taky moc lidí, budete mít odporu. Pokaždé, když tak křičím své jméno. Jaroslav. Vy budete dělat bordel. Vypadáš na to, takže chceme. Jaroslav! Dobrý, ale co ty nám bude říkáš bordel? Rozbíjej to tady! Tak ještě jednou a pořádně. Jaroslav! Urození pánové, vážená holto, nebudeme se budovat, jen tam plnit za nic. A proto mě nesmírností a potěšením představit vám vysoce urozenou, velice krásnou a taky podivně oblečenou Lady Eleonora Kvitánskou. Vítěz tohoto klání získá jedinečnou možnost a právo jméno test, což je opravdu první noc. Pivo давай, пока не видишь. A zajisté je to pana. Určitě. Jesteś bardzo taka kobieta, cholera. Daj mi chodzi po. Sám se, že je rozhodnuto. Jako první se zde utkají pan Jacek. A pan Jaroslav. Slyšel jsi to, Jaroslav? Odstanu tě. Jdi si to na porcu do přítěnou. Tak lidi. Boj! Vítěz Jaroslav. Jaroslav! Dávaj! Zůstali už pouze dva, které mu dáte přízeň, budete odůžit. Jenom směl. Správná volba, Křetelko. Zatím se ti rozcvičit, Křetelko. Se mnou to bude na dlouho. Gáry! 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 To vám to moc dlouho nevydrželo. Lidi! Boj!
oblečení a na... Nemáš se, pane! Nezlobil mi nos! Dobrá, Užijte si! Ordo! Jaroslav! No zase nedělej, že se to proje! S takovouhle podporou! Šefci, všechny vás někam popravit! Do jednoho! A to je zavdí! Jo! Zabiju je! Si je ubijou! A když už jsme u toho, víte vy vůbec, jak se taková ženská spřažená s ďáblem pozná? Nevíte. Za prvé, tato hlasova smrdí.
To Vilka. Je dobře vaří. Je dobře vaří. Smilstvo! Ale ne, nemohla se soused. To je občerství, dobrou se Oče, tuhle taky. Samozřejmě, bratře. Jako pana moc nevyhovádá. Předný. Odešlo. Chce někdo něco? Ne. Určitě. A já nemusím hledat, oče. Prochtej se mi kleště, tak stávej, ženská. Jak ta voda. Podívejte to, na jsem si. Já domluji už to, Anna. Nemusíš připravit, česky. Podívejte se na ty školy a nohavice. Oblíkal se jako chlap. V skutku, ceno, denně tvá sukně. Nemáš? A nebo nenosíš? Mám, ale nenosíš. A to říká každá. Za druhé, oče, je mírně cítit. Je cítit, bratře. Ano, oče, jestli jsem jistý, jestli to je síra, to Chanel. Chanel. Možná je to Gucci nebo Nivea, já nevím. Ale ceno, říkej marnotratnost. Co se toho chudáka muselo dostat peněz? Za druhý, oče, když pominu, že sežral se i tady za ní kousek mi nenechal. Opoušela se tahle osoba toho silného křesťana třikrát za večeru hranou. Je to pravda, mladý muži? Ano! Dobrá tedy, ceno, nemám na vybranou. Budu tě muset vyspovídat. Na mé otázky budeš odpovídat nahlas a srozumitelně. Je ti krásný? Říká se ano. Takže dobrá tedy, ceno, do očí si mi podívej a řekni. Jdeme nahoře, ceno. Koukám mi na Ježíše. A myslím, že kdo pětí. Zličné myšlenky mám, jsme ještě ani nezačali. Řekni, do kostela chodíš a Boha na nebe, víš? Nechodí a máme ji, já to věděl. A to nevíš, že je kříž? Ví a přesto tak činí. Ty se provozuješ. Co černou magii? Černou magii provozuješ. Ano. A ty magii provozuješ? A provozuješ ještě něco? Ano. A co rarachy? Rarachy vyvoláváš? Tam. A malý rážky nevyvoláváš? Taky. A co s ďáblem, bratře? S ďáblem, čuje? Oče, to se jí musím zastat. S ďáblem ne, ale dáme mi tady s čaune. Čehož to je dřív? Hlavně je to dřina, víš? Zklavala si mě, tvé tělo i duše jsou černé a hříšné. Bratře, nemáme na vybranou. Dáme tě do klece a tam tě odpustí. Spuste klec! Víte, že jsem v novém domově. Nahoru. smrtelných hříchů. Na Petrových kamenech si na černém kocouru vylétala. Umíš přivolat bouřku, kroupy a větry. No, hlavně ty větry, to víš to. Jsi obviněna z kačiství a
čarodějnictví. Doznáš se ke svým hříchům dobrovolně? Nedozdá. Bratře, použij své svěcené kleště. Zažiješ napínavé zážitky. Přiznejte, jestli Křešťan učil od cizího Duchu Svatému? Nedozná. Bratře, přines mi svěcený plamen, upali mi. Výborný nápad, otče. Jsem přišlaný. Otče, skoro ten plamen posvětě. Že dobrá, tedy klekni. Světím tento plamen ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Bratře, vyžeň ďábla z jeho těla. Teď ti budete. Tak co přiznáváš se teďka? To říká na bratře? Říká Dobrá tedy, ještě jednou a přitvrď. Přitvrď. Chceš to médium? Bože, ta je zatvrzená! Tu bych domů nechtěl normálně. Bratře, přines mi svěcenou vodu. Otče, říkal jste správně svěcenou vodu. No přesně tak. Tam, kde prameny nepůsobí, pomůže jenom svěcená voda, bratře. Otče, nebychom tady teďka vzali svěcenou vodu. Tady tak pivo, víno, nebo něco divného. Bratře, jsem ti přeci jasně řekl, abys mi tu vodu přichystal. A ty si opět zapomněl, víc? I hlavo dubová! Jakože? Ta voda! Běží se hnat? Já ji hnedka najdu. Neviděl jsi svěcenou vodu? Neviděl jsi svěcenou vodu? A ty už si dávno neviděl svěcenou. Otče, já ji najdu hnedka. Tady potřeba asistenta. Tady, dobrý a pojď sem. Ale ne, Odteď, jestli ve světluška, ho budeš svítit. Poslav se tady, Valence Marii. Otče, tady! Svěcená voda z pramene svatého Jakuba. Nabídal se mi přiradinku ropě. Ještě je teplá. Zaručeně studená. Tak proč je tak žlutá? Tato světlouče. Tak proč tak divně zapáchal? To jsou jeho nohy. Jeho nohy? Bratře, to se neumíš umít? Předtím, než přijdeš do hospody? Neumím. Tak nevadí. Dobrá, tedy přesvědčil jsi mě, klekni, posvětím tu kacičku. Jenom je Patris. Et Filii. Et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Bratře, zkontroluj tu kacičku. Je, Eš. Otče! Tak co, bratře, zabralo to? U všech svatých ani kaplička svěcené vody na té hřišnici neupila. Ani jedna jediná kapička svěcené vody? Ne. Bratře, Tady vzorný křesťan podotknul, že ta voda nepůsobí proto, že jsme ji použili málo. Ty to někam dotáhne. To ne, dále než na světlušku. Otče, vy myslíte, že bych chtěl skočit dozadu pro obrovskou šnoude? Naplníme ji po okraj srdce na vodou a celé to její tělíčko v té vodě umyjeme. To je výborný nápad, bratře. No já si myslím, chlapům se to taky bude líbit, že jo? Chvíličku to potrvá. Posečkáme, bratře. Kacička nikam taky neuteče. No, bratře! Ty jeli to! Ty jsi vůbec netrefil! Já posadil tam tu hřišnici. Bože, nevím, jak vypěla
bratři. A už to zavírá. Ano, bratře, odosílá se hruzou z tebe normálně. Dobrá, tedy spuste klec, budeme na něj pokračovat i na zemi. To mám radost teda. To já taky. Máte všeho dost? Dobrý. Vstupovat. No, no ještě do smíchu. Dobrá. To napravíme. Tady. Tak, vylez si na to. Našu. Takhle. Tak. Nyní očistíme jejich hříšné tělo tímto vysvěceným košatem. Čistěte oče. Nerovej se. Oče. Ano, bratře. Vy jste zapomněl na místo, kudy odchází ďábel. Nyní vyženu toho ďábla z jeho těla, vy to svěcenými koušami. 8 rán postačí, bratře. Cože, oče? Jakých 8? Tamhle mladý říkal 25. 25? Rázníš moc? No to ta kaciska nevydrží. Vydrží, ale zvykne si. Já navrhuji 12, oče. Bratře, 8 rán. Budeme počítat jinak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oče! Co se stalo, bratře? Proboha zakryšte! Proč teď jsem se rozjel? Vy to nevidíte! Co mám vidět? Ona vám začíná dělat střícné pohyby! Máš pravdu, bratře? A koukej, jak se směje. Já to nemá za trest, ale za mě. Já si říkají. Kdo ví, co po večerech dělá? A s kým? No, delší je, teď jsem úplně zapomněl. Kolik jsme dal rán? Kolik jsme dali rán? 2! Zorný křesťan vycvítí. Když řekl 2, tak 2. 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Bratře, nyní ty kačišce vypálíme cejch. Oče! Ale to není jenom tak. My jsme nejdřív na jejím těle museli najít kousíček volného místa. No já věřím, že nalezneš. Pomohle takhle veřejně. Samozřejmě. A bratře, ve vší počestnosti. Ne, jakože je Bůh na domě. Bůh je svědkem. Bože má dopověď. Tak, dcero, otec řekl svým že budeme hledat kousek volného místa. Tak, Bože, to místo na svatý cejch, vy jste chtěl nalevo nebo napravo? Už, bratře, dáme to nalevo od srdce. Jako od mýho srdce. Od jejího srdce? Začte si, oče, povšimnout, teda má takový větší srdce. Je to taková větší kacička, víš? Já se obávám, oče, že tam už nejsme první. No výborně, krásné místečko. Ano, bratře, zde jsme ještě opravdu první. Aspoň někde, rychlady. Dobrá, tedy já to rozpálím, zavři oči a se nedívejme, se to připadne. Krásná práce, podívejte, černý kříž, znamení a obrechtice, černý kříž. Otec, my stržeme si. To aby každý viděl, že jsi šel naučit Bohu, jemu a církvi svaté. Zvěro, jsi čistá jako Pana. Bratři, dále budeme další posledovat. Ti 5 děvočka čistá jak anděl. Tak ropajte, no, takhle si. Přesně tak, dcero. Jak řekl svatý otec, teď jsi čistá
jako pana. Chlapi, ale to vydrží aspoň hodinu. Zlatý otec odchází, děkujeme a s pánem Bohem. Je známo, že se v této krčmě pokrývá lopič, koní na pasvětenické. Moc dobře to víme! Nesnažte se zapírat! Hodně králí a trochu ze šperky pánovi ukras a mezi vás to rozdál. Jinak by se tady neseděli, nešrali, nechlastali, někteří na mě blbě nečuměli. Proto okamžitě vdejte, že obre každou minutu rezat na style. Protože to na tableti vůbec nečumí. Sejmi ho! Tady se líbí ho starávi. Vole, pánové,
krásná, jako seš ty, krásná. Oprava pro výstrahu vykonána bude. Je to pravda. A to na tomto sousedci ještě se jméno Jany Žrasavec Almaster. Mám tě. A to za tyto činy lichva široký sežectví, krouženství. Zrovna ty, no. Zastaňování transkarty. Ozbrojená lopty. Krácení daně. A teď to nejhorší. Proboha, celkate. Obcevání ze zvířaty. Normálka, že jo? Ale on si tak nedělá, rozumíš? Normálka, jo? Urát koza přestal být líko potom. No co? Tak teď ta koza dává vás. Kdo by to žral, ty hovado? Myslím si vás nepořád pouklikate. Víš, jak je to? Při zatýkání si vojáky zražil, že máš neboštil a jednoho. To ti neposlouchej. Zdá se, že našeho chodíka. Aby se to ztratilo, nebo co ti hovoří? Ale to je ono! Neměl menšet! Je to jenom jeho chyba, vyházat to nemůžou. V tom blízku byla totiž tma. Musel být hrozná doma teda. Plný den, no. Proto soud se rozhodl dotyčného pověstí celky, dokud nebude mrtev. Podle stranného zvyku smí odsouzen provést svá poslední slova. Máš slovo, ty Kosový? Chtěl bych vám, všem zde přítomný vtěli. Máme to, že mu to stačí. Také zvykem, že odsouzen ze smrtí cestněšte na zámek. A proto tady máme tuto původnou dobrovolnici. Když tam teď cestné jméno, jak? Nás to si nezajímá. To je jednoduchý, protože dáme skarnění pokusy tady na dotyčného. Když dva pokusy byly dohody, když nážeš 35 bodů, věcná cena keliminek. Teď ti vysvětlí, jak se bude bodovat. Hlava, to je zde, 5 bodů.
takhle tady říkal, vůbec někde. Dostaneš 25 bodů. Jak se říká u nás, do šolina. No dobrý, to se. Bubeník bude říct, já jdu bubnu a pak můžeš vrhnout okurkou. Pochopila? Výborně, buben. Hej! Kam to bylo? Tak takhle dlouho nemá, takhle 10 bodů. Možná jsi trošku obíněná, tak je tady široký kousek výbor. Ještě nehádej. Tento příspěvek doporučuji za výpusinku. Ano! A protože koukám, že jsi blondýna, tak ti zopakuju body. 10, 25. Výborně, krásný 25 bodů. To si zaslouží potlesk, ano. Tímto je věc nám teda nebyla době. Stopnutí živnové ženci a já se nezískáš obrtvolu. Nyní budeš povýšena na pomocnici Kata, tedy na Katici. Kata zbraná Katice má svůj co? Jaká pozice je dobře, vidíš? Ukáž? No hele, moc ti to sluší, konečně se na tebe dá koukat. Ano? Asi je to už na to žena, bojíš stojí kapuce. Ale to musím opravit ještě ne, protože my tady nejsme žádný půlce. Tak bubeník dobubluje, tak to bude dobře. Tvůj katerek toho! Chceš, aby se mi tady srdce zastavilo nebo co? To bys tam zkazil celou popravu, ty kotový, jeden? Asi bys měl tu kozu nebo co? Až se dopřeme, tak je celý tvůj. Já ti tímto vydávám neověřence, jak si to skopnáš na to sudej. A je to, co to bylo? Obce, pojď ke mně, bo ještě není. To by si poznala, kdyby už byl. Nebo ne, jo? Kapte, No. ten mále. Uhlího prosíka. No teda, ale. No chopty. Tak mu to změř. Jako co? No ten teď, na co si povídal. Tak, jak se je. Dobrý, hotovo, tak my to teda dáme. Sedí si tady na tu lavici. Hlej. Kapte, No. zvedni mi ho. Říkej svojí staré, ty mluví. Dobré, bo začíná smrdět. Ale ne, to se nedá. Více. A Nepouštěj ho na zem a uži si ho, než ti stvrdne. ale spíš se už do kartě teplej, ale to byl věcí, je úplně nikdo. Máme to. Nechceš špatně! Ona ho živila. To si nějak snadnu nevíčko, třeba práce o pověsi. Čemu více to? Že jsi udávali chajcu do huby. Andělský sníh mě vrátí. Protože jsi andělský sníh, tak možná ty ještě více přidá, ne ty? To říkáš, Judy. No. No, to ne. Ty to se tě vyšel. Co? Zále! Co ti řeknu, budeš dělat. A to, co ti neřeknu, nebudeš dělat. Tady pojď vedle mě. Tak. Dej takhle pravou ruku. Počkej, ještě vydrž. Dej tam pravou ruku a drž.
Tak, a to musí. Tak to. Tak, pořádně to roztáhni. Ano, prostě. Pohobila. Tak, dej takhle pravou levou. Propoj prsty mezi sebe. Řádně, pořádně, jo. A zacvakni palcema. A dej ruce za hlavu. Dobrý. Ruce za hlavu. Takhle se otoč, ať máš a už před tebou končil nějaký pořádný chlap, nemyslím tam ne. Tam se pořádný, jo. Co? Tak já si prostě teď se nehejde, jo. Asi v těch místech si do ní udělám díru, jo. A tahle ta díra je právě na tu cigaretu. Hej, hej, Ani ne. A tak ne. Raz, dva, tři. Nevadí. Pohodě. A teď se ptáš, kde je, vy? Máš kalhotky nebo takhle? Nemáš kalhotky nebo takhle? Kalhotky. No tak to bude palit dlouho. Čumíš, kde je, no? Sej si pomalu, ty jo. Pak vidím puchejře, pak tačka bude foukat. Tak tady ruku. Já vytáhnu rukáv, abys neřekla. Tak. 1763. Že by hořel nebo by vás hasla? Tak. Hadži spálem ruku a dostanu přes družku, ne? Já jí zmačkal. A nevadí. Tak. Nezahazuj mi, já si dokouřím. Tu jsme učil ten hadrce vedle. To je tačka, veď? Ty mi vytáčíš. Cože? Ty mi vytáčíš. Úplně. Ty já tady jsem kouřil. Tak blbej nejsem. Ať ukážu rychlý striptease, jo. Tak ji veme dole do Já ti nepaně máju. Tady není a tady taky ne, hele. Počkej. To je síra. OK. Tady není. Jo, tady taky není. Co děláš, půjdu ty. Tak jde po mně, ale. Jaký jsi grošník? Všimni si, že jsem tátky, jo? Že se dělá tam kolik dětí, jo? Paní máju, ale ne. Moskva stejně. Tu mám taky tak. Jak to ho, protože mě pak dáš na Facebook, manžel. Můj problém, tak mi aspoň pusu, ne? Takže po mě nejde, veď, ne? Ale škrábeš, teď si moholenej. A ty jsi moholena? Co jsem se nosil? Koukám, že ty máš stejného kateřníka jako já. Taky používáš sebe? Jo. Se netlem, máš to umí než já. A polím to ještě je hodně. A? Jaký je rozdíl mezi plešatým a vlasatým? Nevíš, veď? No já know, že plešatý používá ručí, veď? Takže jaký je rozdíl mezi hadem a ženskou? A když se slíká, se neoblíká. A hlavně, když se had krmí, tak koliká úplně šikovému zajímavé, od koho to je. To jsem nemyslel. Já jsem řekl, jak je rozdíl mezi ženskou a hadem, že hady se krmí, tak popne úplně všechno a ona se začne hlavit. A ještě červený. Máte všichni všeho dost? Jo. Určitě. Ano. Já taky piju. Mám vyřezaný. Piješ ty? Ne, to pije tady. To piješ ty? Ty nevíš, že je to s pratakem pro koně? A co to je? Žabý hled.
to už.
1,000 times before. Voices seem to echo, come talk with me a while. Just around the corner, just another mile. Her legend served her well. Mystic, myth or fable, truth or fairy tale. A rat-a-tat-a gypsy with a toothless smile said, sit with me, my darling, let's talk a little while. And the road goes on, seeming ever longer on the way to Mandalay. Tam je taky pěkný místečko. Tam je to bude dávno. Byli jste na prohlídce? A jdete? Včera.